Ano, náš reportér Red Faceu, Vojtěs. Jak potřeba ty v úterý, aby tady prostě byla i tuška. Že bychom chtěli natočit takový to, víš, to předzápasový. Mm-hmm. To bylo v úterý, můžeme tam třeba hodit i Marušku. Ale my jsme chtěli jako nazáknout, oháknout, a ne tady, ale prostě v nějaký místnosti někde, víš. Jo, jo. Aby bylo trošku něco jiného. Ale zítuška. Sně je to takový těžký, jako teďka ona... Smrdí. Cítil jsi to? No, spíš moc jsem necítil, ale všimnul jsem si, že je taková umoloušaná, no. Umoloušaná, to je ono, ty vole, že... Takže to bude takový náročný, no, trošku. Zeměčko teda víme, že v Petra Pohoří tam teda zůstává, tím pádem baráček zůstane Kačence a Ondrovi. Mhm. Teda oni se těší na fight, takže to já vím, že oni půjdou, oni se těšej. Jo. Oni furt se tam fajtě a těšej se, že jo? Já jsem říkal, že se nemůžou dočkat, no už. Že se těšej. Ale líbí se mi to, že mají pro to aspoň takový zápal, víš? Jo. A to sexy fight by bylo takový top, ne? Sexy ty, fight. No, jasný. Plavečkách, ty vole, je tuška ženčata. To jo, až vole. Přesně. Mě by zajímalo fakt, co tam udělali, nebo co by tam udělali. No, já se na to zvěděl. Pojedou fakt bomby, nebo budou s to mít prdy a budou... Sumo západ. Nebo já nevím. Vůbec nevím. Neumím si to představit, upřímně vůbec. Ale bude to prdel. Čau! Zdravím. Počkej, jo, my se známe. Čusík, jdete za hercema? Můžu tady vás vzít? Můžu vás vzít? Jo? Jo, aha. Já mám teda užovku, to už jsem teda odtajnil, že nemám rozbitou. Nejdete tam, nejdete. Co? No, můžete si to vrátit? My jsme byli za holkama, my tady máme ty... Co se pojde tu, máme ty dcery. Tak mám jít s váma? Já jsem říkal, kurve, že ti zavolám, někde tak mám... Tak počkej, já si nemluvím s váma. Tak, a vypadáš perfektně. Máme tady, jo. Ty já už nevím, to je jméno. Tak jeli jste úplně kolem, tak nejste v maskerny. A ty nevíš jméno? Jak to, že si vzpomeň? Tvoje maminka? Vituška! Tak ty jsi Vituška, to je Vituška a ty si vůbec nevím. Ale ne ta pochcená. Luboš? Lubošos, a vy jste tady byli člověče? Močálos. Tyjo, to už je tak dlouho, ne? Dlouho. To nebo tady ještě náhodou živé Dí a Sandokan, nebo Dí asi, nebo Sandokan? Sandokan, jo. Jo? Jo. Sandokana pamatujete, Sandokana. Jo. Sandokana, Sandokan. No právě, já si to pamatuju. Jak to ještě Huba? Jo, byla tady. S tím? Edvardem? Jo. Souda? Teda jsem byl pátral, ale kůži po stopách. Odkud ona pochází, ta Huba? Pardubice. A proč jezdí do Hlinska, jezdila na poštu pro prachy? On tam přece měl nějaký stan, co tam přece do Hlinska. On tam byl na Luce ve stanu. V Hlinsku, jo? Jo. Aha. Tak, hele, hodíme nějaký pajsky, dáme jim jako nějakou challenge, něco takového. Jak to? Hodíme nějakou challenge za pajsku, nějakou challenge rychlou. Challenge? My tady nosili kanistry, že byly dvě družstva byly, s fanouškama nosili takový plný kanistr vody. Vyhráli to herci. Protože se jednou asi od těch 7 vajnosů, co bylo jakoby bojky. Jo. Kdo to vyhrá, oni mají být živé blázni. No, to nevím. Určitě tady zpátky. My jsme tady nebyli. No já vím. Že počkej, tenkrát jsme tady byli, tady byla Moňa jenom. Kdo? Políšková. Jo. Ale Monč nepamatujete na živou Monču? Ne. To jste nebyl stříkat. To mě mrzí, já se dívám na starý videa. Tak Váneži! To bylo dílo teda. Fanoušku vás milují! A já nestačím odjet! On když je volno, tak se bude zvědět asi podle mě víc trošku lidí. Když je volno, víš, je pěkně. No. Vím, že ho mají, oni si tam koupou. Tak, a máme tady challenge, která se jmenuje... Jak se jmenuje challenge? Vymyslí něco. Necháme sportovat? Tak, a máme tady challenge, která se jmenuje... Která se jmenuje, kdo udělá rychlej z 10 dřepů, dostane 50 korun. 50 korun udělá rychlej z 10 dřepů. Kdo do toho jde? Já. No, mimo tebe. Kdo do toho jde? Já, to je asi. 10 dřepů udělá rychlej. Jdete do toho, šinčátko? Toto jsou fanouškové, Jitka a Lubošos. Je to dobře? Ahoj. Už tady byli, ale... Už tady byla, už si pamatuju. Ale... Oba dva si pamatuju. Kačem jsme potkali ten krém. Tak. Jo. Kdo udělá rychlej 10 dřepů, mě vydělá 50. Kdo to jde? Moňa už máš. Váleží, kdo to jde? Čau. Jdeš do toho činčátko? Jdeš do toho činčátko? Ne. Co? Tak. Kdo chce 50? Kdo chce 50? Pojď. 50, chci 50. Pojďte vedle sebe, že budu rychlej. Jeden, kdo soudí, že Žáka bude taky. Pojď. Chce zápasová challenge, pojď. Pojď. Počkej, já se vidím, kde běžíte. Tady je kamera, kde jste běžel herci?
Kde to budete dělat? Někde, kde to půjde dělat, jo. Tak pojďte vedle sebe. Ne, vole, vedle sebe ne. Pojď. Ten udělá rychlejš, tak já nemůžu počítat stopky. Tak, je tady challenge 10 řepů, kdo to udělá rychlejš, jo? Já řeknu raz, dva, tři, teď. Sledujte, mládeži, je to vaše challenge. Já řeknu raz, dva, tři, teď budu mít 10 řepů rychlejš, jo? Připravený? Raz, dva, tři, teď! Malý to je. Počkej si to. Má 15. 10. Kdo byl? Co? Kdo byl? Tak komu dáme? Kdo vyhrál? Já myslím, že... Za účast. Každý pane. Ne, jo, máte pane. To, co jste vydělali za kolik vteřin? Za 5 vteřin 50. Chápete to? A hlavně taky jde o to, že to jdete, že jo? Že prostě, víš, to je show, je to show. Show. Takže vidíte to, jak se rychle vydělává. A Jirka, co? Protein! To je Ondra. Zutršení čopu. Dejko, psychopata, dostaneš žížalu, slevu, dárek a padáte. A žížala, která ti vlastně bude doma uklízet. To je Ondra. Jo? Já jsem toho měl, že jsme potřebovali vyklidit katku, protože to jsem všechno vyhádal. Protein? No, jasně, já jsem toho měl. To Ondra? Já jsem toho měl. Připravený, Ondra, připravený. To bude jatka. Já vím, že je pecky. Počkej, Jitoška se vás pamatuje? Vy jste viděli Jitošku? Jitošku? Jičo! Ty spinkáš? Máš tady... Chtějí tě pozdravit fanouškové. Fanouškové tě chtějí pozdravit. Fanouškové. Jo, ona se poslouchá. Fanouškové. Počkej. Máš tam ještě pajsku? Jo, jo. Takže Jitošku miluji, dáš 50. Jo, jo. Jitošku! Mám vyžení ven, ale. Jo, fanouškové tě milují a mají pro tebe 50 korun dárek. 50 korun dárek pro tebe. Já vím. Pojď jenom, oni pro tebe mají dárek 50 korun. Tak jenom. Tady Jitoška! Bravo, vole. Kdo tam se rozdávají prachy? Čau, Jitu. A mají pro tebe 50 korun. Dobro. Tak pojď fanoušku jenom na vteřinku. Tak. To, to je, víš, jak se jmenuje? Ne. To životě neuhodneš, to životě neuhodneš, hele, dívej se, Jitušku. Já ti všech, kdo? Hele, ta podoba. Jsme spolnuli, když jste přijeli s dovolený. Jo, Jitušku, hele, ta podoba. Tady na cestě měla splavky hnědy. A víš, jak se jmenuje? Stejně jako ty. Jitušku. Blondej, blondýnka taky. Aha. Odkud jsme přijeli? Z Chorvatska. No, z Chorvatska. Byli tam, ne, vyházet. A pak, ale pak asi druhý den, nebo jsme tady byli. A krmila skačeně, bavila se mě. Já chodím každý den skoro. No, seděla ale... tam. No, to je hodně těch fanoušků, tak už já taky. Já vás poznám, jo, ale. Tak jo. Tak, pane mistr, máme 50 pro naši tušku. Co? Máš tam 50 pro tušku? Jituško, panuška tě milují. Bude vínečko? Co? Dej ho pusu, pojď tě já pusu. Já musím. Tak dej to mě. Zapomeň na mě. Tobě no. Pojď rychle. Ne, může dát pusu. A ti dám fačku. Ne, tak. Fačku radši. A ty tady jsi strany, kde je tady pohoda. Tak my ty zložáli jsme vyhodili, ale prostě už je hodnej. Jsi sice taky, a moje taky Jitka. Uvidíme večer, uvidíme večer. Hodnej furt. Já vím, a uvidíme večer. Já jsem to vyhodil. Ne, má to na hnutí. Tak nevyhodil, má posej šanci. Má to na hnutí. A jsi to působil. Já jsem hodnej. Půjdu na první krok? Zauknu mu třeba na dvorní barák. To bude první krok. A bude tady se venku dvorní. Bude první krok a druhý krok. Já nikam nejdu. No, vím, až budeš ty pro píčoviny. Píčoviny. To je pokladnička. Tak co? No, to je jasný, já to měl taky jako malej. Budete tady ještě pokecovat, to je teda, kuku? Toho hladička. No, pojď se tady podívat. Pojď se tady, dal jsem mu za odměnu teda ještě cigarety, ale vypadá pěkně. Jo. Dostal tady vínečku od fanoušku. Tady teď se daří, je teplo. A když tady jsou takový ty močky, tak prosím, jestli se nebojí chodit, víš? Je to takový to opi, ale je to takový tu zvláštní. Lundgrenu jste zlikvidovali ten Lundgren? No, jo, jo. Hladičku! Můžeš jenom tady, Jitoška bych chtěla hodit jenom sestřih, jak jsem ti udělal? Ukážeš, že se střih? Čau, Hladík! Paninka, paninka. Dobrý, jo. Můžeš, hele. Tak ukáž. Jo. Konečně. Vypadal dobře, ne? Vypadal zarostlej, vy. Líbí se vám? A vy si to nepřijdeš do hola takhle, ne? Tak si mě jednou vemete. Hladíčku, máš tvé radost! Máš tvé radost. Když tady bude, taky vezme ty zápasy, no, to je sobota, víš, to za týden. Kdybych tady byl příští sobotu, to se domluvíme, že bych tím vzal na vejlet. No, ale... Vajnost bude neomezeně. Perfektně. Tak to jdeš, ne? Takže do každého zápasu. Já bych taky vzal, s tím se nedomluvíš, no. A tam je taková lábu sama ruška, no. Jak, Beránek furt hrám, ne? Beránek
Z Danička přijeli s Václavkou a už jsou na horách, takže Baráček teď má Kačenka s Ondrou. Já hned přijdu, já si to jenom bude. Jo. Říkám, Zdenička se vrátila z Lochu a jsou na horách, takže Baráček má teď Kačenka a Ondra. Pojď se podívat na účes. Takže, toto stříhala tvoje dcera profička, jo? Profička. Tvoje dcera profička to stříhala? Jak dlouho? Včera. A jak dlouho třeba? Minutu, dvě? Já jsem u toho usilu. Tak pojď se podívat, co jsem dělal za dvě minuty, jo? Je to stává, víš? Tak toto jsem udělal Laničku, můžeš si Laničku ukázat účes za dvě minuty? Ještě Lupa se na tebe chce podívat, on je taky ostříhal. Kapučku, jestli sem dáš, kapučku sundej, jo? Ten pán má lepší účes, než já. Hele, počkej, ukáž to pěkně. Za dvě minuty. Co? Dobrý. Mě to jsem dělal schválně. Když se stavě na tě ostříhám. Tak jo, děkujeme Laničku, jo? Dej si vínečko, cigaretky. Pozor, to je zadžuvený, tam je berry, tam jsou džuvy, a tady to je čistý, v tom je Lundgren, to jsme zbourali, že ten stán, tady je Maruška má svoje sídlo tam vzadu, chceš je pozdravit, jo? Maruško! Jenom, oni vás stejně pozdravit, tady přijde, Tanoušku je, Maruška a Lábus, Ládíček, je, tady to voní, tu jeď? To je ten krásný čistionky. To voní, to jo. Ladíček trošku má zima, no, on je takový, víš, to má od toho zdravotního stavu, má zmrzí ruce, víš, a to, no. Já mám nohy taky spodně. Jo. Oni když jsme kolem, tak si mi tam odchytil, víš, že se stavili. Jo, nic to neděje, no, já jsem ráda. Večer se stavím. Jo, poslouchejte, na zápase, víte, co to je ring girl? Tak nosí ty čísla v plavkách. Taková pěkná vždycky kočka nosí čísla v plavkách na zápase. Jo. Vždycky, když je první kolo, tak nosí jedničku. A to bude Maruška. To bude Maruška. Jo. Plavka. Jo. Vždyť to je jako čanda. Jo, ty jsi s tím koupal. Jo. Tak já se ten večer, jo? Jo, jo. Tak jo, hej. Jo, ahoj. Pa. A držte se. To bude bizár, ne? Bude to bizár? Minu to vyskáš Maruška s číslem. Já si už no. Ty bizár, nepřekonáme kléš. To bude takový bizár. A počkej, ještě vám něco řeknu. Sexy fight. No, protein? Protein nebo sacharidy, jak? Ukaž. Ale on je to 8 měsíců prošlý. To nevadí. No, tak protein? To nevadí. Může, no. Tak a teď na závěr bude sexy fight. Můj se perou. Ondra, Lotrando a Žižák budou mít zápas proti sobě. Všichni. A sexy fight na závěr v mini plavečkách. Bude mít zápas Čenčovata a Jituška. No tady už je ohrává. Co? Čenčovátko, budete mít sexy fight? Já nevím. Já si nedělám ty srandu. To bude největší bizár na planetě. Já si nedělám srandu. Já myslím, že ne. Já si nedělám srandu. Bude to bizár? Asi jo. Tak co, jdete? Nebude tady? Jo? Taková rychlá návštěvost. A ty nezlom, nebo půjdeš na nádraží? Jo. A pak si zastreskneš. Já tam mám zkušební dobu na nádraží. A pak si zastreskneš, že tady bylo dobře. Je to tak? Je to lepší než nějaký píčovně pod plachtou? Jak si chutná. Je to tak, ne? Tam je sedlík, on nebude nerozbitný. To říká kdo? A kdo tady je šéf? Má na sebe, vypadá jak žába teď. Ty? Ano. A já jsem prchavej. Já nic nedělám. Já jsem prchavej, Dobroš. Já vím. Co to znamená? Já tě znám hodně let. První bod bude, že tě zamknu barák na dva dny. A po druhý už jdeš o hajzlu. Je to tak? Ahoj. Ať je sranda. Ahoj. Ať je sranda. Tak, Vojtěš tě za chvilku, jo? Tak. Co bysme řekli? No? Tak jsem se asi deset, vole. Poslal jsem se. Co? Sranda? Bude sranda. Co to je? Teďka říkal, že bude sranda. No v úterý přijedeme to natáčet s tebou. To nevadí, nemusíš. V úterý přijedeme, jo? No tak ještě přijede Vojtis. Jemu čouhali nohy ven, já jsem to nepochopil. Lundgren? Ale ještě čistý. Takhle dlouho. Ty vole, to bylo bordelu, ty vole, víte, to bylo bordelu, Tuško. A jak on může být v takovýhle kondici, v tom věku? Ne, protože nepije, nechce mluvat s kapem. No. A tak on tam moc tam jenom vyspal, když ale on vypadá velice. On tě zná i dátu. Aha. Říkal, že je rád, že jsme museli to mě tvoji technický služby. Že nemuseli. Víš, který, já nevím, jestli jo, asi vím, no. Říkal, že zná tebe i tátu. No.
No řídí ten... Jo, vím. Jo. To bylo hrozně bordel. Tak pá, já si že stavím, no lásko. Ponožko, že milují, chápeš to, Jituško? To mě taky, no. A tchyně. Já musím dneska ještě ošoustat tchyní, to je prděli, to mě nebaví, to mě vymyslela. Já vím. Copulation. Fuj, tak, my se teda učíme, my jdeme na nákupost, ne? A Zudos, chceš někoho pozdravit? Redface. Co lepší, Redface nebo Clash? Koutka pozdravíme. Koutka, takže Redface. A sestru Janu. Děkujeme. A příště se teda stafetě odstříhám. Jasně. Tak, a ty jsi udělal. Chodíme tady nějaký nákup, já jsem možná kyslavím čoviče v rychlosti, vezmu ještě Benoš a hodím se zpátky. Okay, tak to máme jedný vrzem. A ty jsi udělal. Je bingos. Tak, 16 hodin, 17.00 ještě přijde Iggy. A pak se pro ně otočí polevková Monča. Jající. Tak, a my jedeme opening. Romík se nic nestratí. Ps. Viduška. A chce na tím otravovat, vole. Možná pomylem. Zabudíte si ještě do Mekáče. Jel se mnou pro vole, pak do Mekáče. Jsem na jídlo a v klidu, že úplně tam nemusí být non-stop. A mu dal schání. Nejde, co tam je rožitý, vole. Necháme to úplně. Jim. Vojtis se již blíží, já jsem si dal z lehínka jenom odpočinku, zdělám videosáky od Iggyho Lonči a vidí, jak jde do Bíbejru Lundgren. Lečinku, co si o to myslíš? Open. Víš, jak to vemu, Jitušce. No? No, Jituško? No? Jsem tady nějaký fanoušci a chtěl bych tě poznat. Jo, tak bohužel, já jsem doma, jo? To tak nefunguje, víš? Já přijedu až před šestou. Jsi doma? No, až před šestou přijedu, jde tam Vojtis a za chvíli přijede ještě Iggy. Před šestou, jo? Já přijedu až před šestou, jo? Takže bohužel. Dobrý, tak děkuji, jo? Tak pa, čau, lásko, čau. Čau. Zase kolik je? 16.40, jestli tam vydrží, vole, hodinu a půl, nebo hodinu 10. Prostě tak to nefunguje, že uděláte pim a já jsem tam. Já teď si dělám videosáky a chci trošku z lehínka si dát oddech. A jdeme hodit oko ročinku, kdo tam je a kdo tam není. Roky. Pim. Pam. Tatínku, Sašenka dělá cáky. A Sašenka byla v bazénku ještě přes chvíli, takže tam je krásně. Žádné vozidlo, jo, vlastně Iggy jel máčkem a Monča polívku a pro něj přijede posléze. Je to asi bude zřejmě z večera. Ale on zase jako ten svůj nový mobil, to má milion pro nějakých různých, což je nastavení. Takže asi ho nemá, takže asi nebude nic natáčet. Je to docela škoda, protože z večera tam jsou kejkle a mejkle. Tak kolik máme tajmus? Máme nějakých 20. Půl hoďky zhruba tam můžu být, takže se pokecáme. Hodím pak Vojtise. Tady se po své činnosti. Trénovaní lidé třeba i musí pracovat. Lehínka. Já vezmu otr. A maličko na buse. Hop. Požiš, tady jsem tady asi nějak. Kufros. Jsem také by to chtěl nějak vyčistit. Také české vozidlo, až ne československé, ale víš jak. Ale Votros. Je krásně lidé, krásně. Jsme dneska s tím poměrně dost. To ještě dej nekončí. Herci toho stíhli. Taky dost, ani. Čili to třeba udělali herci dneska. Tak budeme přemýšlet, co dneska udělají herci. Tak co dneska udělají herci. Jo, takže 10 cepů. To je jo. A jinak? Napište do komentářů, co dneska udělají herci. Jaro. Všechno pučí, kvete, začíná se pářit.
Máme malého Aleška. Ne jakože Aleška, ale ta finka. Téďa je tatínek a pracovně mu říkám Alešek. Uvidíme tedy, my si ho dáme, protože mají vajíc spíš tváře, až by se ho nechal, když je jedinej. No ale víš jak. Zase by se tam musel buď to hlídat, nebo ta finka vykastrovat. Takže uvidíme, nechám to je tady úplně, nevím o tom, co taková možnost by tady byla. Takže žák asi. To je ve stádiu smích. Zase jsem viděl kdyborost, to jsem si tady dokoukal ještě, jak šel tlous na beránka vystával. Takže tam nešel možná s ním šel i Higi, Činčátka a Panky, tak by tam možná svaknul i Sklíčko, když jak. Ale zníme. To je prostě šmet, a jeden pěvězdíček a vždycky bude. A kouči se vidím zezadu. Higiho, kde je Higi? Kde vidím zezadu? Je to nějaký asi fanoušek. Aha, možná nám tam čekají ty fanouškové. Tak to zjistíme. Jo, tak budeš tady mít i videosák. Tak Igi ho zdravíme, takže počkej, ty jsi kdo? Pojďme tě sleduju, ty jo. Tři roky s věpíčkem. Tak, jméno? Aspoň nějak. Lukáš Tidou Haxa. Tak, to jsem zrozumil. Petra, ahoj. Ahoj. Zdravíme, jo. Husu. Ty jsi žena? Já jsem žena. Jo, tak chceš to, fotos? Jo, určitě. Tak, ani poslouchejte. Sexy Pie, vlastně hlavní zápas večera v Red Faceu, bude kdo? Žilák. Ne, ženy, sexy Pie. Ženy. A? Jak ty to jde? Jdeš do toho Jitíško? Zápas století. Jo. Co? Ale že si budeš ukázat nějakou obranu, kterou nemá a úplně stylu. Jsem sám děl ušel. Sexy necháme být v pavkách. Jako free for all, jo? No základ je musíš mu dát postele krajice, to je základ. On tady chodil, víš, a takhle chodil ruce dolů. A vůbec, pojď, já dívám, můžeš postoj. Jednu dobu dopředu, jestli právě nebo levá a kryt, to je základ. Já si s tomu třeba chtěla start down, jakoby, jo? Jakože naproti sobě. Fotku? Jsi měl fotku? Jasně, s fotkou právě, no. Tak to bude fotit? Moment. Ne, výstraha. A to znamená, když se první výstraha, že dva dny musím jsem barák a dva dny bude se venku. Až udělá, to je výstraha první. Já nic nedělám, ale. Já říkal, že mám amnestii. Nemá, neexistuje. Já říkal amnestii. Ale kopa, ne, je pohodlý. No zasím. Já jsem odkoupil si vlajku za 200? Za 200? Já jsem odkoupil vlajku. Máš 200 dalších. Co koupíš? Já co koupíš? Co jdi potom? A to jsem rozuměl. Já už jsem nerozuměl. Čekáte ho. Tak počkej, ale poslouchejte, to jste určitě neviděl, dívej se. 3x7 - 5, sleduj, to jste určitě neviděl tak rychle. 3x7 - 5. Viděl jsi to? Jak to řekl přesně? 3x7 - 5, pojď. 3x7 - 5. Pojď. 21 - 5 je kolik? Neříkej mu to celý. Ne, živě Lukáš. Debil, to nejvíc 6x7. Minus 5. Cože? 16, no taky, bojím se. Ale to jsou malé věci, bojím se, tam by šlo. Aby šlo. Excuse me, I'm sorry. Ale pokud vlastně, když je člověk a má plnou peněženku, tak se to nemusím přepočítávat. Máš? Pak se tam přepočítává. Máš polupu? Máš? Dane? Polupu se tam přepočítává. Polupu se přepočítává peněženka. To znamená, ty jdeš a uloupíš peněženku a pak jim přepočítáš, kolik tam bylo. Kolik tam bylo naposled? 8 korun. Ty jsi udělal pasu za 8 korun. No. A tak těch 600 nezvíjí kapsy, vole. Jde o skutek. Vidíte, lidé, jde o skutek, nejde o částku, jde o skutek. Jedno, jestli tam je 1000 nebo 8, ale to stále stejný loupež nepřipadení, tak? Ne. Jde o loupež, ne? Jde o skutek, ne? Nejde o částku. Je to o skutek? Skutek ne, částka ne, je to tak? Je to částka. Když někoho oloupíš, tak jedno jestli tam je stovka nebo tisíc, jde o skutek. A božel! No tak ty se oloupil, ty seš tady oloupíš, ne? Žádná kurda feťářská ti na to neodpoví. A tak oni to vidí. A je to teletance. Motko! To jsou všechno kurdy feťářský. Ty máš mobil? Už? Ty už jsem mohl chodit nějaký ty, ještě video sám. Já musím takovou dovolku, víš? Jdeš do morku ještě? Do práce. Chci to pozdravit, kdybyste chtěli pozdravit. Jdeš do práce. No, chtěl bych pozdravit. Musí pracovat. Sibický mástry. Hele, je bingo. Zdár, vole.
No. Ale ta kunda přepadla chlapa, vole. Ty to vím, já jsem to jako kvůli kolobě, on říkal 8 korun, kecák, to měl víc, ne? Jsi vole. Já vím. Kvůli videosáku, vole. A Liboros chce něco říct do toho, ode mě. To by tak jeden na straně, nemá ho za něho, Liboros, vyříč, Liboros. Jenom složem, uvozovka. Vyříč vzkazy, vole, ode mě. Pojď vzkazy. Včera dostal kap. Ne, Liboros. Vzkazy. Co jsem ti dal všechno? Vzkaz, pojď, pro fanoušky, vzkaz. Poděkuji, pro cibiče. Dal mi. Neřekni, co jsem ti dal, poděkuji jenom pro cibiče. Poděkuji, Liboros. No, děkuju. Dal mi Lukášovi a Petře, vole. Lukášovi a Petře. Do cibiče. On na ní žárlí. To bych se přišel, jak on to ani neví. Ne, on na ní žárlí. Proč? Protože má rád. A ty bys se to taky ukázal. Ale Borbíkel taky, jasně. Ty bys se tady ukázal. Ale Aleši, my tady borizuje ženskou asi 2 hodiny. To jsou malé věci. No, vidíš, ale mě tady nezlob. Ale prej, přišel až amnestii, vole. Máš amnestii. Viděli jste tam rádíček, jsem kávo stíhal, profi. Ale ten dobytek přepad chlapa. A pak říká, že... Žižáři dostaří výdeva. Počkej. To je Žižáři, když cokoliv, tak on neví za kouku, že má nějaký vůbec peníze nebo něco. Tenhle ten dobytek se pak zvolupy. Přestelný. Přiznej se. Ano. A ty jsi přiznal hned, když jsi tam byl, jakoby výslechu? Ne. Ty jsi to zapíral? No, a já mu... Jo? Ano, děkuju, ano. Kdo se stal facek? Facek, aby jsem přiznal. Kdo se stal facek, aby jsem přiznal? Asi o 8 no, face. A jde to, no tak aby se přiznal. Jenom. Já dám vodu, a ještě přijdu. Vodu. Pak pojď se mnou. Jo. Když zůstává, vy tady ještě budete kuku? No my odejdeme asi na pivko, tady na břiž. Jo, já nemám ani plakat vlastně, ty vole. Já jsem chtěl u tebe, dám kuku. Já si dám v úterý. A můžeme se stavit třeba za tebou před barák, až půjdeme z Pardubic. Já se tam brýle bolí. Můžeme si stavit za tebou, dochodíme tam. Jakoby, když půjdeme zpátky z Pardubic zítra, ubytování. Tak já dám číslo, jo? Domluvíme se, jo? Já bych se teď, ty vole. Ne, to určitě ne, ještě. Yes? A ukážu ti užovku, vole. Já jsem viděl, jak jsem udělal s tou sračku s tou užovkou. A to se neudělal já. Já jsem se akorát chytil, jakoby... Hele. Jo, hledá to se! Serou mě. Hele! Takhle to se tady jsou. A kde to vyšlo? Ale jsi s vám doma. Hele, a kde to vyšlo? Sere na tobě dvě věci. No. Užovka. To jsem neudělal já. Já vím, že ne. A to jak s tou ženskou, že už to nějaký Afričan tam. To měla serovou, vole. Jak jsem, no jako tvou manželku. Jo, Egypťan. A tvoj. Viděl jsi to dokonce? Viděl. No, počkej, no viděl. Víš, jako jsem říkal Joy? No, tak jsem říkal Joy. No, tohle můžete vás začít video. A to jsou malé, to jste ještě. Ještě nemohu pojedu domů, abys nebo prcal tchýně. Já musím jste pojít do práce. A tchýně budeš prcat. Hele, já jsem rozpěl, já jsem rozpěl, já jsem rozpěl. Ona nechtěla, já jsem rozpěl. Já vím. No ne, on prcal tchýně. Já vím, ale jen občas. Já jdu, a kdo ne? Ale tchýně má málo. Ne, já jdu tady dát vodu. Počkej. Jitoška, ty mě zabíjíš, vole. Ty mi dáváš hrozný kapky. Jitoško, nech mě být, neníš mě. Jo, já jednu vodu. Co ty máš, tady moc teplo? To by takhle porád? Akorát, teď jsem na to pořád. Co už je asi hrně. Není hrně? Není. Tak jsem takový fanoušku, já zase tady kvůli tady lidi, kvůli tis. Až pak to tak potřebuji, abych měl peníze nějaké. Chceš teď? Mám se pro to zkusit? To pak půjdeš a zpátky. No to nevadí. Kolik chceš jít? Dva. Tak já tě skočím, to je raz, dva. Ono se tady zavřilo, že jestli jsi s Maruškou poslal, tak musíš teď. Já jí to dneska řeknu Marušce. Na hernu. Maruško! Mám pro tebe dobré zprávy. Maruško! Mám pro tebe dobré zprávy. To budeš ráda. Nebudu skákat moc. No to ne, ale budeš skákat nikam jinam. Do kasy. Tak. Představ si, že ty budeš dneska krásnou procházku. Ale budu si vydám peníze, asi se budeš muset někam skákat, protože se tady zavřeno. To já vím. Tak já můžu pro dvojku teďkon. Jsou tady fanoušky, jsi viděla fanoušky? Jo. Takový, jak tady jsou teď všichni, tady Iggy. Viděla jsi fanoušky, jak tady jsou? Iggy takový ten vysoký chlapák, jo? Není tady Iggy. Teď tady Iggy a všichni. Ty tam půjdeš za dlouho. Něco mu koupit. Jestli chce něco koupit, tak... A kam bys to koupila? Já ti můžu někam přesunout, ale pak půjdu po své činnosti.
Chceš tam přesunout? Tak se připrav a já to, jo? To já to ještě pokecám a vlastně vezmu tě a rovnou tě hodím. A už vlastně pojdeš se mnou, jo, ono to je. Ještě 10 minut tady pokecáme. Žádný fajty, žádný úrazy, malá reži, neperte se, až vole 6.4. v Olymp aréně, Praha. Ladičku, já tam teď cvaknu, chceš teď něco koupit, když je zavřeno zítra? Ne, on a Číňan bude vřeno. Ale bych jí do kaufanu, tam jsou podstatně jiné ceny, ať se pak zpátky projde. Co, jo, já jsem znalazil, takže nepotřebuješ nic. Já mám vůbec nic. Jo, ale vem si, jako, že zítra bude úplně jako, že zavřeno, takže kdyby chtěl něco jakoby teď, aktuálně. Aktuálně nechci. Takže nepotřebujeme. Nemusíš, abych jeho házel, všechno máš, cigarety, všechno máš. No, ty, no tak jo, já si... A bude tam otevřeno, myslíš, učiněná? Jo, má. Takže nic. Maruška, tak on asi prej... Teď se myšlíme, no pojď sem. Jestli teda, že prej se teda otevřeno, ale jenom jakoby u Větnamce, že jo, kdyby... Já vím, ale tak tam koupíš všechno za trošku jakoby dražší cenu, víš, kdyby teď chtěl... Já nevím, co, třeba příklad, to mi to jenom napadlo. Že tam je třeba rum za 94, a to asi nepiješ rum, víš. Že tam je za 94 třeba, víš, ale tam jsou jako celkově, víš, jako je trošku jiný ceny. Takže ono asi teda, takže nepotřebuješ teda teď nic? Co? Takže já se omlouvám, já si myslím, že tě cvaknu, že by víš, a že zítra je zavříno, takže už bys si to koupil na dneček. Když je pomláskat, můžeš ti koulát na pět, když tě přijdu vymlátit. Tak jak to mám udělat? Mám ti teď dát tu dvojku, nebo vzít Marušku a dát tu dvojku a tě přijde zpátek? Nebo jak, aby to... No neřekni si, ty jsi šéf. Dej dvojku a... Koupit, já mám ještě aplikaci, takže to budu mít. 90, no, 4, no, jestli, no, jestli no. To je na to na... A tak to, vem si, že je tam se tak 100 šere, Božkov? No, vždyť jo. To je jako rozdíl, víš, jo, okej. Okay. Safrán měl doma, už jsem chtěl doma z toho Safrán doma, já jsem taky koupil právě. Taky jsem si koupil to samý, víš, za 94. No tak ještě třeba pokoumejte, co by bylo to, kdyby náhodou. Tak já jdu pokecat, ještě jdej si cigaretu a pokoumejte, kdyby třeba něco bylo. Jo. Protože fakt je to zbytečně kupovat u Větnamce. No to jo. I ten chleba tam je bájem za kolik, všechno tam je dražší, že jo? No. Co to vem? Já vím. No. Maso tam nekoupíš, takže já nevím, kdyby třeba chtěl nějaký mletý maso nebo něco. Tak já přijdu za chvilku, jo? Dejte to. Ještě se pokoumejte. Maruško, doufám, že se vrátíš. Tak, mládeži, mládeži. Já vím. Kdo říkal, že tady je Ládíček? Ládíček Spinka. Spinka. Já jsem dneska... Já jsem dneska ostříhal profesionálně, kámo. Ale profesionálně. Máš fajn pro něj nebo něco? Už to rozdal. Jo, jsem, ale... Už to rozdal. No, už to tady... No, já jsem dneska dal, on Spinka. Nebo. Jo, já jsem... Je tam, a kdo bych peníze, kdyby to... Tak já ti dám, hele, interně. Nebo uklidně, to vydláčíš teďka na to? Na, no, na tu. No. Vykla pro Ládíčka. To tomu nemůžu dát, do ruky. No tak mu to dej jakoby v rámci vajnosu a dám tak. To. Ale čtyři vajnosti mu kup. Nebo tři. Nebo dva vajnosti a cigaret. No jasně, jinak tak. To je pro Ládička. Víš co, Ládiček, já jsem dneska dal cigarety. Já vím, ale já si to neví, že má. On neví, že to má, já bych udal, co když máš 200, on někam ztratí se a neví, že má 200. To musí navkulat, no. Že nevyžíval cigarety. Ale šinčela ta je výborná, ale. Je? Přišel jsem, v okuštatý, byla v kaučku docela. Vylízala se z toho. Jo, a že se je nádherná. Jo, jsem se, že jsi vylízal. To byl to, tady je psychodana. Psychodana. Psychodana, ten už je mrtvý, ale. To je to, to sociální výstup, ne? No, příště mě tak stokrát vidět. No, já vím, ale sám už nic a tady taky jasný. Takže ho nemají rádi moc. Koho? Negativní postavička psychodan. Ten negativní postavička je psychodán. On určitě komentuje, ptá se lidi na tom na Facebooku. Já se má to mě rádi, ale to byste upřímně. Máme tě rádi. Počkej, řekni mu, že ho máš ráda. Excuse me, I'm sorry. Máš ráda. Sorry, Dan. Máš ráda. Sorry, well done, well done, well done. Mám tě ráda. Tak, máš rád psychodana? Přeper mi kalhotky. Tak, máš rád psychodana? Máš rád psychodana? Máš rád psychodana? Máš ráda psychodana? Máš ráda. Já nevím, co si říkala, ne. Poslou ti kalhotky nějaký. Tak, ale on to je hodný kluk, on je trošku je prechlivý. Necháme ho open. Bo. Open. Tak to teda schovám, to schovám, to já mu to promíním. No to je pro Ladička. A já teďku vezmu ještě, pojede se mnou ještě asi Maruška. Maruška kde?
No, abys tam vlastně byl? Je tam, tak tam se podívat. Za 94 dáme rum, takže já teď ona uměla lábu ještě u schodek 10 000. Takže já dám ruce dvojku, ona koupí rum a kolik přinese zpátky? Nic. No nevím, on to chce riskovat. Počkej, teďka z důchodu má tak. Volí, vole. Jo. Ne, to má lábu z 10 000. Jako už svůj důchod. No jasně, ona nemá nic. No, tak. A čeká na ten svůj? Teď, když máš stovku, tak ona poběží jak se do herny. Ne, to neří, já ho nedám. Ne, to je příklad. Já vím, no, já bych dal Labosovi, ale on má taky svůj důchod, že jo? Mám mě ze desítku ještě, no. Jo, má. Počkej, tady není díl, ne? Tady je Lundgren. A jo, a on tady není. Hele, s tím jsem si plnil ruku. No. A hele, tady jsme se potkali, já říkám, no. Dobrý den, zdravím gamblera. A on, to jsou pomluvy, nic tam tady to není pravda, vole. Tady, Faruškové, no. Já jsem Faroušek, 5 let. Jo. 5 let, že sleduju všechno na vodu. Tady jenom hodí okolo, no, může panoušek? Panoušek. A s krásnou kočandou. No to je ono. Kočan, já, ty jsi stál! Ty vogo, taky. Kvůli kočandě asi. Yeah. Kvůli kočandě, ale víš? To je náš Alábu Žobička. Ahoj. Jsem Láďa, jo. Je trošku, Láďa. Nemocný trošičku. My jsme partneři z Třebíče. Tak, on trošku nemocný. Jasně, ale super, jako vypadá. Vohol Láďu. Nemám. Chceš povolit potom? No chtěl by trošku, už mu to leze ruku. Teď já v době se mě to zvaknu, chceš to? Pádo, vzal. Nebo Haruško, zvakne, ty zabiju svoje. Láďo, buď v pohodě, buď šťastnej a vydrž, hele, vydrž, kámo. No, mám tě ráda. Vypadáš pěkně. A uděláš tam tu žabičku, umíš to ještě? To už toho nedělá, víš? To neuděláš, co asi? Plíce. No dobrý, nedělej to. Ale bylo to krásné. Ale jako já jsi to slyšel jednou, ale nem jednou, ale. On to rozchodí a bude tady do 120 a božiši. A je. Tak. To tak dlouho nebylo. Dlouho, to je pro vás. Ty vole, je to krásné! Je to! Super! Ježiši! Kde jste za žabičku? On není zvyklý, když jsme na svoje peníze. Já vím. Víš? Super! Ty jsi dostal 200 za žabičku, to je krásné. Děkujem. Je to Maruška, že si nechá, ať ti neutratím svou dvojku, viď? Nebo máš ještě nějaký nákup? Ne. Jenom rum? Maruško, donesmu to. Tak to máš dva rumy? Ne, já ještě mu donesu, no. Co potřebuje a to. To já mu donáším. Já vím, aby ty sledujeme, že to ještě kvátu. Křupky chci, víš. A křupky. Tak jestli nechci dát ty dvojstovky a pak přesně jsou dvojku, víš? No. Tak si dvojstovky nakupte a dvojku vrát a je to. No. No, tak to máš křupky a ruma. No, to stačí. To možná vyjde, no. No, to pěl, akorát. Ať má si, že jo, dvojkilo, dvojlitr, ne? Maruško, jestli nepřijdeš dvojlitr, tak poletíš do západní Německa na Koštěti. Já to stavím na sebe, myslím, vole. Počkej, tak já si dám 100 telefon na sebe. Tak, všechno víme, my sám vědět. Tak, pojď se mnou, lásko, a já vezmu teda ještě sám jede. Vojtis, ten už jede, tu, ten je, odkud to seš až? Jo, ten jak si je bingos? Kočandos? Ale že bychom se jí chtěli zeptat. Já jsem měl ráno takový sen. Mokrý sen, no povídej. Měl jsem sen, že jeden den. Ale přemýšleli jsme o tý kaši, jako že bychom se tam třeba poprali o karton. Nebo něco takového. Ještě jednou mě to řekni, mě praskej policie CFK. Přemýšleli jste o čem? O karton na spaní. O čem jste přemýšleli? O kartonu na spaní, že bychom se poprali. Tak je kaše! Ale no tak, to je velký rozdíl. Jo, se tady, kaše v západní Německu. A ne, jo, že musí ukutinit. Já vím, ale... Aby jsme měli nějakou zápletku ze začátku. Aby jsme to vzali ve třech tam, ty vole, co tam budeme dělat ve třech, ty. Práce je blázni, ne? Nebudu helkat, ty vole, asi nebudu helkat. Rozbíte si trošku, vítěz bere obrovskou částku, slabší bere, to jsme si řekli, a chlasto život je v tom. Ale můžeš nám hodit, tak si nám hodím karton zápletku, chceš karton do fajnosti jako zápletku, jo? Kontejner, kontejner, kontejner. Jo, kontejner, tak to necháme starý open a vím o tom. Tak jdeme, jdi se mnou. Byl na kraji, vítě, fotku. S cenou? Zase? My si dlouho jsme se nefotili. Tak je to vyno státě vynikající. Já jsem tě nedokoukal, je to dobrý, mají to lidi rádi. Jo. Je ten cíl, než od psychopata, který lítáš, ale na to tam tu díru. Ježiši, co to tam bylo? Ležíte stále na zí a nic neděláte? Nic neděláte. Tak, a my dáme stopping. No, zpátky váčem. Tak jedeme, my se dáme vědět. Jedeme. Maruško, pojď. Tak je bingos, Ahoj, a děkuju. Děkuji. Zač. Tak pojďte, mládeži, 200 korun připomenout 200 korun pládička, co? Ráno či zavolám celou klub 9. Jo, je, nebo je písně, nebo to. Pojď, já si musím dát, nebo zapomenu, to je pládička. Neboj si, já ti to pošlu, jo. No to pošlem mě a tobě, my si poradíme. Jo,
Jo, hele, už to tam bude, vidíš to? Už jsem ty aplikace, ty bys měl vidět, jsi videosáky, jsi youtuber. A příště, budu. Ty vole, ty máš to tam. Super, díky. Tak já musím jako do práce, tak jebingos! Jebingos! Tak kdyby byl blikovat, tak jde na kameru. Jebingos! Akorát to máme čas. To musím dát to pro ládička. Co je bíč? Pro ládička. Pojď s honem! Já musím jako do práce, zlehinka. Napište Mariško, já musím do práce. To je na hovno, viď? No. To je na hovno. Dneska je krásný den, ale on furt lábu si jenom zalezlej, viď? Jím je zima, viď? Prdele, ty vole. Dneska Mariško mohlo být jako přes 20 do 100 pro. Já jsem dělal v trenkách a v tričko byl mi vycát. Vojtis, Vojtis! Vojtis, musím malinko do práce, zlehinka! Mám to víc za 94 Kč, tak tady víš co, skoro kupovat tamhle za 160 nebo kolik, to je zbytečný. A myslím, že bych chtěl jako něco většího, víš, proto jsem tě chtěl nějaký maso nebo něco. Já už jsem tam byl. Tak už má jako byl. No! Jo. Vojtis! Vojtis! Jo, tak... Já jsem kupovala, dělali jsme ptáčky. Aha. A rýži. A tak tam máš teda jít ještě po ten domíček? Říkal, že jo, jo? Jo? Jo, jo. A bavíš mi koně a kapsu. Ještě chce, jo? Jo. Jo, ona se pije vajíčňák, víš? Co? Že pije vajíčňák. No, nevím. No tak to vajíčňák tam třeba bude, nevím, no. A bude to levnější určitě u Větnamce, 100 pro. To je jako všechno, víš, vždycky. Vy taky nekupujou v Kauflandu, že s toho žijou? No, tak to je, kupujou jako v akcích nebo tak, to je logický. Ty jo, to je krásný, Mariško, dívej. Ty jo, to je krásně, viď, Vojtis? No, a Šašuka se ještě koupila večer v bazénu. Jo. Tatínku, Sašinka dělá cáky, mi říkala. No, víš, a musím brzy za nima také. Mně to něco zajímá dělat i Boros, víš? Tak příští týden, jo? Jo. Tak to bude stejně. Ty jo, to bude ostrý. Maruška bude největší hvězda Red Faceu. No měl jsem ten žížák s tím klešem. Co s klešem, co řekl? Nevím, že chce kontejner, vole, vychlásit, nevím co, baň. Až půjde toho kleše. No. No my nedáme kleš, to byste chtěli, vole. Lesíčku, to bys chtěl, takovýho zápasníky, kurva. Jo, hovno dostanete. Zatížu Avesta. Tak, počkej, já tam musím malinko... Jdem z Lehinka tady poklidím, a Mariška malinka tam, ona je jak to. Drobě. Já ji hodím do konfinče. Jasný, mě pojď, to na to mám akorát. Pojď dopředu. Jo, mě to jede za nějakej 13 minut. Jo, tak Mariško, hačiči tam dozadu. Tak chceš to? Já tam Mariško jenom hodím a nemám mě dnes radši tebe. Radši tebe první? Je to jedno, to už jsou. Bude to jistější. Radši tebe, pak Mariško se ještě milovat. Tak co tady? No my jsme tady skoro rozdali, já jsem do sekačky trošku si mi rozdal benzín, no. Jo, jo, ty jsi to tam dal. Ne, tady jsi mi trošku rozdal, Zahinka. To je ono, já to myslím tak, aby to nezapomněl. Pro ládička. Už to viděl. Počkej, to musím tady koupit vajno za cigarety, že můžu žádný si kodnu ruky. No, to ne, no. A počkej, vajno si má doma a cigarety koupit na benzínce. Z toho neuvidí nic. Takže potkám, že jo, tak. On ty cigarety už jako nemůže najít zase? Ne. Pak ne, jo. Nemoc. On nevěděl ani... No, já jsem pro ně běžel. On myslel, že je dostal včera, že už nemá. Já jsem pro ně běžel, Maruško, dneska. No, já vím. To musí mít poudělit, zalez do boudy a už nevylejze. Nebo já byl ve městě, jo, ale... Tu hledal taky něco a pak jsem to našel Paťovu, nebo já už nevím, ty jo. No, nemohl najít nic. To ládíček už jiný nebude, Maruško. To je letec, no. Prostě láží, že bohužel, že... Jako třeba si vyřeš nějaký pracák, který posil, to je nesmysl. Jak bys si s tím domluvil, že v úterý v 10 hodin? Tady v 10 a on v půl desátý odejde. On ti řekne jo a jde pryč. Klasika. Nějak to nebylo nic, žádný oblikus. Ale pohodičky úplně. No, zatím. Ale zatím jo, no, ono se to, ono jak začne šerou, tak. Jeď. Jeď si, jaký tam něco přivez nějaký ještě dobrodůcký, ani se nekoukal. Ale tam byly vína akorát. Takovou akorát. A já jsem si dal nějaký paneleček s ním. Fanoušku, jestli se přinesli nebo tím dali prachy. To nevím, nějaká vodka. No, to jsem taky zahlíd. Jituž nechtěla pít, že překla to na hned boku. Vodečka. No jo, vodka, to je tekutý karate. Za týden řežby. To bude, kolik už nám to bude, tady se chytá Wi-Fina. Ona se chytá už tady Wi-Fina, ty vole, od nádraží. Chápeš to?
Víš, že se tady chytá, víš, tady mi asi silnou Wi-Fi-nu. Tak to jo, to je takový, takový kus. Jo, tak on tady byl plasťák a plasťák mi tady nahrával videa na Wi-Fi. Já jsem viděl ty videa, no. Oni jsem chodili na Wi-Fi-nu, jakoby, víš, jako herci, mají chodit se na Wi-Fi-nu, co mají fejsy a tak. Jasně jsem chodili. Chytáš, to mají západní Německu. Proč by se nemohla do výběru tady Wi-Fi-na? Víď? Kde mohlo se apelovat na město. Však to... už je tam barbershop, máš tam vanu, máš tam wellness, ale... Majinko, aby se otočil? Nevadí ti takhle? Ne, pohodičky. Tak děkujeme. Tak jo, my si dáme vědět. Díky za dárček, za taštičku. Taky díky. Jo. Hele, Maruš. Zadu jste, Maruš, ahoj. Čau, čau. Opatruj se. Ty taky. Naše ring, ring. My se uvidíme, domluvíme se. Dáme si vidět, jo? Jasný. Hodnej. Čusík. Ahoj. Jebingo, děkujeme. Vyřídím, ahoj. Jo, pozdravuj, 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 pozdravuj. To je hodný kluk, viď? To je hodný kluk. To dneska je krásně. Ty doufám, že tam nebudou moc dlouho jakože řvát a hlučet, viď? No, právě. Spíš jo? Spíš jo? On je tady... Někdo tam donesl i Slovilovice. No, no, jasně, no tak... Oni to brali jako, že víš co, jako, že dobře, ne, že to chtějí schválně, a když přijdou, tak, tak něco přinesou, no, ale... No, ale Slivovici, to je těpůj. A zítra je koleda, to, to asi nebudu zítra se mezi fanoušku, a ne, když je koleda, co myslíš? No, nevím. No, možná taky, víš, do nepi a... Zítra budou asi otevřený dveře, takzvaně Big Bayru, protože to je možný, že sem někdo ještě přijede. Jo. To je, fakt je vedro dneska, fakt je vedros. Je, ale jemu je furt zemět. Hmm, s tím, no, čas mám krásný. To s tím zdravotním stavem prostě, to je prostě prdeli, jo. Prdeli. Koukal jsem, že to kouří to, jo? Chlas troš, trošku mezi ho zlejínka. On dal si jenom skleničku vína. A už přestal pít, protože mu to nějak nedělá, dokud má zemů. A jí? Jí? Jo, jí. Tak už zase lepší, jo? To jí. No ale nemusí jíst, kdyby ne, tak to je prostě, to je špatný. Kdyby ne, to je špatný. Ne moc to, nesní teda, ale jí. Zhodnul taky raketu. Já jsem ti dal peníze, ty, Maruško, peníze, ty jsi neřekla. Co? No, dvojku jsem ti nedal, ne? Nedal. No tak už, tady zastavíme, tady máme zemno červenou. Ježiš to, já jsem úplně debil. Nestíhám, nesvačím, já si z toho. Já jsem taky na to zapomněl. No, ty to potřebuješ, přece. 2 litry nebo 2 litry? 2 litry, jo. A 2 nebo 2 litry? 2 litry asi. 2 litra? Ne, dej mi ty tisícovky. Já se rozměňuju, víš, protože když potřebuji, tak se rozměňuju, víš. Jo. Na stravenky, tak... Takže máš ještě u mě to, osmičku, on ví. Jo. On to ví. Jo. Tak, máme to vyřešeno. Jo, já ti děkuju. Jo, tak ti nemáš zač. Na mě napadlo, že ten domíček, no mě to úplně napadlo, že tam je za takovou cenu a... No, já mám ještě aplikaci na to, tak... Ještě míň. Budu mít ještě slevu. Ty, to jo, no. Když takhle něco je levnější, tak já to třeba koupím víc a... Víš, jak... Ale víno tam nemají, tam mají jenom takový ty velký, nebo ty červený to... Nebo krabicáky tam mají. Já to nechutná. On to nechutná už, víš? A pivko tam je fakt si. Ty ne, pecky. Nepije? Taky ne. Ani pivko už mu nešmakuje? Tyjo. Tyjo. A ona zítra něco bude vařit, nějaký maso, říkala, nebo něco, nebo na dnešek? Kdo? Lábus, ty jsou tam... Ne, já jsem dneska vařila, i na zítra. Maso nějakýho? No, ptáčky jsem dělala s rýží. Sama to jako zabalíš, to ptáčka? No, tak já jsem to udělala falešně, tak jo. Nakrapala, namazala. Saláma, byla a mustici. Co jsem udělala dneska? To, to Maruško, umíš vařit? Co? Že umíš vařit? No, umím vařit, protože jsem měla 4 děti, tak jsem je musela krmit. Třeba zajímalo mě, jestli třeba umí i tuška vařit. To já nevím. Ono jenom ty polívky, že jo? To nemůžu vědět. Já jsem se jí neptala. Musím se zajímalo, jestli umí vařit. Já jsem jako životě jenom polívku viděl za Ličínskou, ale ani v bytě, když byla v bytě, jak nevařila, že jo? Ne. To by, že ne. No tak vidíš, tak já nevím. Maška, já bych půjde do práce, pak už se od hopskáš si, jo? Sam, jo. Sama, pomalinku si půjdeš, vidíš? To by, že jo. Máš polív, 4 hodinky, si půjdeš pomalu. Tak kdyby fanouškové, tak ti dávají peníze za fotky. Ne, nech se okrás, že skazuje za fotky peníze. Já jim to řeknu. No to musíš. To, když to nevadí tak takhle, jo? Tak pa, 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 pa. Jo, zítra se nějak stavím, jo?
práci. Jo, ty jsi hodná milá. Pálasko, čau. Kočka, ringel. Tak bychom se toto jistil, já jsem poslal činnosti a doufám, že se dneska nebudu muset na nějaký prikolose. Takže ještě děkuji jednou fanouškové, peníze, všechno, co jste dali. Já jsem uskoval Ládičkovi a i Žabička dneska dostal. A on, jak jste viděli, on prostě není to zvyklý, že mu někdo něco dává, protože on má samozřejmě své peníze. Kdybyste viděli Marušku, tak to by udělal šipku, kotrmelec a ještě salto za 200. Ale prostě mám se tady zvyklý, že jako, že brát nemusím provat. To je si opíval své a něco na závěr si nečekal. Ani já. Ups. Tak je taky furt sama baba, víš? Je, tento stříhá dobře. Brouký, kole. Já taky. To musíš umět, ne? A kde se byla nejlepší? V sexu. Jako v sexu? Karel. Ne. Molenka, ta držela jak, promiň, jak kráva. Na semi rozták také nohy. Tak? A už to tam jelo. Bordel. A dobrý. Promiň, ještě se mi to... Jo, dobrý. No, tak vylízal, no. Protože já tu... A chodnalo ti to? A měla masno. Masnou? A voňavou? A že je to stík, dal do toho kontajneru. Mocné. Čím to jako smrdí? No... Těma. Třeba ksankama. To jsem se na to vyskral. No, tak lízal tu, víš, blaničku, že je dobrý, ale že to hrozně smrdilo ksankama. Proto jsem se na to vyskral. Cože jsi dělal? Že jsem mi to lízal, já to nevěděl, že ksankama. No, ale potom jsem přestal. Teď je spadlý mail. A potom se stál? Jo, protože jsem teď těch hlubých tak... Ty prase! Umíš slepici? Ne.